Hezký den. Je 14. září, ale hlavně je pondělí a to znamená, že jde do světa další kytice staruží od Forea.cz. A tentokrát vyhrála obrovská skupina lidí, takových malých lidí, třeťáků, školáků z Čechtic. Tohle je jejich základní škola a my jdeme najít jejich bývalou učitelku, dneska kronikářku, které chtějí udělat obrovskou radost touhle kyticí. Tak doufejme, že paní ředitelka a třídní učitelka třeťáků to zvládli a zdrželi v ředitelně, jak slíbili. Doufejme. Vlaník růže přináší. Tak, paní Vlastu jsme našli, to je bývalá učitelka z Čechtic, která teď dělá kronikářku a stará se o třeťáky zdejší, dala jim spoustu knížek. Pořádá tady dokonce i besedy a je skvělá. A celá tahle škola vám chce moc poděkovat za to, co pro ně děláte. V čele s třeťákama a jejich paní třídní učitelkou. Děkuju moc. Tak tady máte. Jsem z toho úplně špatná, dojatá, přepadlá, co teda nečekala. Že vím, že paní učitelka třeťáku je velice akční a poslouchám je na Blaníku, když v pondělí večer jim hrajete. No ale tohle to je bomba. No nemám slov, děkuju všem. Děkuju teda bývalým kolegyním, děkuju vám za to, že jste přijeli, přeju, aby se vám dařilo, aby vás žádný choroby nepotkali a abyste měli každý den hezký den. Nejhorší, co se může stát, je nemluvný respondent. Ovšem, paní bývalá učitelka je vidět, že je zvyklá od tabule toho hodně namluvit. Jsem moc rád, že to děláte. Nedělá problém. Chtěl jsem se vás zeptat ještě, zvoní nám, pozor. Zvoní. Do hodin. Takže do tří. Chtělo by to jít do sborovny upozornit učitele, že už zvoní. Paní učitelko, zajímá mě jedna věc. Vy jste za svoji učitelskou kariéru dostala určitě strašně moc kytek. Bylo to někdy 100 růží? Ne. Takže jsme první. 100 někdy, jste první. Růžičky vždycky, ale nikdy ne 100. Já vám moc krát děkuju za to, co děláte pro tuhle školu. Ale vůbec, to je takový normální, hlavně, aby mi ještě tu nějaký čas vydrželo, protože už jsem stará bába. Nejste stará. Tak ať vám zdraví slouží. Děkuju vám moc krát a Blaníku taky, ať se daří, ať vás lidi poslouchají. Mějte se fakt. Děkujeme. Tak a já teď udělám hřích smrtelný, takhle si to sundám. Jestli chcete vyhrát, tak napište SMSku na číslo 603 118 118 a napište, koho chcete obdarovat a kde ten dotyčný bydlí a pak se domluvíme a ono to klapne. Mějte se hezky. Radio.